den, zdravím vás Poděbrad. Mám tady k dispozici volný nebytový prostor v centru Poděbrad. Tento prostor se nachází v bytovém domě Amadeus. Je to ulice Hakenova. Tak, prostor o velikosti 46 metrů čtvereční se skládá z jedné velké místnosti, tu, kterou vidíte teď, a je klimatizovaná. Tak, dále tady je zvlášť toaleta, koupelna se sprchovým koutem, umyvadlem a zvlášť tu je kuchyňka. Tak, prostor je volný, tak a pokud vás to zajímá, tak se na to pojďte podívat.